Ještě dobu zval, protože bylo na sprdla. Sprdnul jednoho malého brýňáka. A to přestalo, protože říkám, jdeme ven a on tady běhá, chodí tam na granule. A on radši Daddy, ke mně holky. Tak, no holky šikovný. No šikovný holky. To je ono. Jsi hodnej. Já jsem ti přijela, veď. To je dobře, holky, že se takhle hezky honíte. Ona je nádherná, ráno jsem tady byla, no hele, já si ji uvědět. Ale má trochu, nechy, Ondrášku, neňuchej, má trochu červený oči, připadá mi jako když má. Trošičku je. A to už měla i tam u ní. Jo, tak třeba to nic není. No tak, já jsem říkala, ať natočí video, jak se hodně říká. Vykládala, že vy máte tu bordelku a ona říká, no, protože tady si neradši hrát s Ondráčkem. Všechno, co říkáte, tam bude, takže. Teďka jako... Tak to vystřihneš. No, to nevystřihnu. Ale a náš Lukáš ještě je tam. Holky, necháte toho? Láček, víš. To jsem ti Co ujela. tam děláš? Co děláš zase na mámě? Jdu dolů, necháš ho vejít. No, to bych dělala. Já potřebuji taky bouchat. Já půjdu tak čau. Jo, tak čau. Čau. Tak co koně? Je dobrý, nešla jsem na A to. co- Netroufla jsem si na to. A co prsa bolej? Ještě bolej, ale je to lepší, už nebolej tolik. Už je to. Kočárek docela pěkný. V takový krabici čínský přišel. Což jak v krabici, ale dáš si služit dobře, jak zkoušel z toho. Já jsem zkoušel a bál jsem se, že to rozbiju. To ještě tam píšou, že má vystužený ty, že jako by bytelnej. Ne. Tak utíkej tam, mamko, no tak utíkej. Ne, on přestane chodit, hele, dívej se, jo. Už je jak gumák a už se tahá. Ale já nemůžu netahá. Ty se tam neběhal. Od bazénu k bráně, od brány ke stůl. No, tu tam nech, to je Terry. Ne, dneska právě běžela Delinka a on šel a ona normálně takhle podkosila a on jí takhle do hlavičky. To je Terinky myška. Ondrášku. Já se neputí. No a zase ji musíš vrátit. Já jsem Ondry dal, že jsem jí budu. Musím udělat hezky, no. Právě, že přestalo pršet.